Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu a tentokrát to bude další pokus na téma, jak dohnat asi tak 60 knih do konce roku, když už na to máte jenom méně než 3 měsíce. No, takže tohle je čtvrtý komiksový speciál. Je to tak. Zase to budou prostřihy, mám napůjčovanou velkou spoustu knížek z knihovny, kterých se chci postupně zbavovat, říct o knížkách z knihovny, to asi není úplně dobrý, takže postupně lifrovat. Takže proto to budou zase tak trošku prostřihy, jako v minulém videu, myslím si, že to dopadlo velmi zajímavě, těším se na to. A hnedka první knížku, kterou vám chci ukázat, tak ta zrovna z knihovny není. To jsou Belzebubové. A tohle to je takový maličký komiks, vydaný asi před rokem a půl u Paseky. Já naprosto nechápu, proč sakra jsem tuhletu věc tak dlouho měla doma nepřečtenou, protože tohle je skvostný. Prostě Belzebubové od finského autora J.P. Ahonena. Je to geniální, zejména pokud máte rádi černý humor. Jedná se o soubor většinou krátkých stripů, který popisuje život kapely, anebo taky jedné rodiny, protože někteří členové té kapely jsou manžel, manželka, plus jsou tam pak nějací potomci. A všichni se vyžívají v takovém tom životním stylu, prostě tvrdá hudba, namalované obličeje a kysáci a samozřejmě satanismus, okultní předměty a všechny tyhle ty super věci. Z toho se dá udělat tak nádherný černý humor, prostě včetně tam jedna mapka takového pekla nebo takového města pekelného, kam jedou na dovolenou. Je to geniální, je to krásný. Černobílá, taková stylizovaná kresba, k tomu prostě sedí, k tomu moc není co dodat a já jsem z této knížky úplně nadšená, unešená, určitě se k ní budu vracet, protože pro určitý typ lidí to může být i přesně ten typ literatury na povzbuzení krásně negativní nálady, jestli to tak můžeme říct, prostě Belzebubové u mě jednoznačně zapodovaly. Dnes jsem vyšla z domu. Ne, počkat, dnes jsem nevyšla z domu, dneska jsem se zvládla tak akorát namalovat a s trochou štěstí, no, o učesání se radši moc bavit nebudeme. Ale dneska jsem vyšla z domu je druhá knížka, kterou vám tady chci představit. Je to opět soubor krátkých stripů, většinou jsou to 3-4 obrázky, občas dokonce jenom jeden, které vyprávějí o životě introvertky, nechci říct úplně knihomolky, ale prostě dívky kreativní, mladé, dospívající, která prožívá rozličné trampoty, zejména ohledně svých vlnitých vlasů. Spousta těch obrázků je založená na tom, jaké měla očekávání a že výsledek dopadl tak nějak úplně jinak, než si představovala. Je to taková ta milá věc, která vás asi jako utvrdí v tom, že být introvertem není vůbec špatný. Ve některých těch stripech jsem se osobně poznala, ale bylo jich jako poměrně málo. Je to spíš komiks pro mladší. Já sama jsem ho vlastně přinesla z dětské sekce. Je to taková ta věc, kterou prolistujete za 20 minut, párkrát se u toho zasmějete, možná vás to pozvedne na duši v tu chvíli, ale nic většího jsem si z toho aspoň já osobně neodnesla. Komu se bude líbit? Myslím si, že pokud se vám líbila Sarah Anderson a Sarah Scribbles, určitě znáte, taky jsem o ní v některém z mých minulých videí mluvila, tak tohle je takový podobný styl. Vizuální ta kresba je jiná, ale stylově to víceméně odpovídá. Prostě střípky ze života introvertky. No a to je asi tak všechno. A jako další v abecedě tady mám Death Vigil, což je komiks od Štěpana Šejče. Toho můžete znát jako autora Sunstoneu, což je taková ta trilogie s těmi lesbickými sadomaso děvčaty. A tohle to je teda starší knížka než právě zmíněný známý Sunstone. A jedná se o příběh dívky, která má tu smůlu, že její přítel je nekromant a rozhodne se jí použít v nějakém rituálu, takže prostě děvče umře. Ale protože má speciální nadání, tak se z ní místo běžné mrtvoly stane strážkyně smrti. To je partička lidí, kteří právě bojují proti nekromantům. Šéfuje jim tato fajnová smrtka. Má to strašně zajímavý nápad a jak je u Šejiče zvykem, tak strašně pěknou kresbu.
Mně se tahle ta věc hodně moc líbila právě kvůli těm zajímavým nápadům a konkrétně i té kresbě. Tenhle ten příběh mi hodně sedl, akorát jedna věc má tady napsáno, že svazek jedna, no je to vlastně soubor asi 5 sešitů a něco jako 6, 7, prostě další díly zatím vůbec nevyšly, takže těžko říct, jestli se kdy dočkáme něčeho jako svazku 2. Nicméně má to otevřený konec, takže by to pokračování mít mohlo. A každopádně pokud bude, tak si ho zase z té knihovny seženu. Dále tady mám jednu knížku, kterou považuji za hodně důležitou a jsem hodně ráda, že jsem po ní v té knihovně sáhla. Je to Genderqueer, autobiografie Mai Kobabe. Tahle ta knížka otevírá strašnou spoustu témat. Počínaje tím, že čeština absolutně není vybavená na mluvení a oslovování nebinárních osob. Mai Kobabe se narodila jako dívka a z tohoto důvodu ji pravděpodobně budu oslovovat v ženském rodě, přestože v té angličtině je běžnější mluvit buď to v neozájmenech, to je takové to xer a podobně, anebo používání množného čísla they. Já bych byla moc ráda, kdyby se podařilo do češtiny znova vrátit něco jako řekněme onikání, takže Mai Kobabe jsou umělec a zase umělec, umělkyně, čeština má prostě tento problém. A toto je jejich autobiografie. Od toho, jakým způsobem se narodili jako dívka, jakým způsobem vyrůstali a jakým způsobem objevovali cestu k vlastnímu genderu a sexualitě. Protože v tomhletom příběhu je těch témat zakomponovaných opravdu hodně. I když měli Maja ve svém dětství podporující rodinu a rodiče a i sestra je queer a rodiče jsou jako oba učitelé na Waldorfské škole ve Spojených státech, takže výchova a podobné věci jim klacky do cesty neházely. Přesto si Maja prošla mnoha obdobími od řešení toho, jsem lesba, jsem bisexuální, přes nechci, aby mě oslovovali v ženském rodě, ale vlastně nechci být ani mužem, takže nejsem trans. Na celém sexu mě vzrušuje víc ta představa, než to, že by k tomu styku mělo dojít a tak dále. Takže z tohoto důvodu je to komiks, který prostě doporučuju z hlediska osvěty všem. Ať už máte s tímto tématem nějakou zkušenost osobní, nebo se vás to vůbec netýká, je to super přesně v tom, že si uvědomíte například, co nedělat. Proto autobiografii Mai Kobabe považuji za jako hodně důležitou knihu. V tomto případě se překladatelka rozhodla využívat toho, že v některých místech mění jejich formu jakoby v ženském a v mužském rodě, může to být matoucí, ale v rámci tohoto komiksu to dokonale sedí. A to, co já tady teď celou dobu se pokouším, je prostě používat pro Mai Kobabe ono množné číslo a myslím si, že by to jako mohlo fungovat, až na to, že prostě vždycky Mai Kobabe budou autor nebo autorka, protože prostě čeština má tento problém. Takže to je přesně ten důvod, proč byste si tento komiks měli prostudovat. Ta kresba je jednoduchá, velmi názorná a velmi přístupná. Takže prostě proto. Jo? Běžte do toho. Nebojte se toho, že se na vás někdo bude dívat skrz prsty. Protože tohle je prostě vzdělávací literatura, non-fiction a tak dále. Rozumíme si. A posouváme se v abecedě dál. Mám tady Plutonu, což je tedy komiks autorů Jeffa Lemira, Emmy Lennoxové a Jordi Belairové. Výhodou je, že Jeff Lemire je v tomhle případě víc scenárista než autor kresby, což, jak jsem říkala v minulých videích, mě jeho kresba se moc nelíbí, takže tady většinu toho právě kreslila Emmy Lennoxová. Ovšem jsou tam i pasáže, které tady kreslil Jeff a k těm mám typické výhrady ohledně kresby. Nicméně, příběh je, jak se od Lemíra dá čekat, velmi zajímavý. Jedná se o partu děcek na základní škole, která najde mrtvolu superhrdinky a je to prostě psychologická smršť toho, co se děje dál, způsob, jakým přemýšlí děti, jakým děti dokáží intrikovat, jak na sebe děti dokáží být kruté. To je neuvěřitelný.
Já jsem ho tady našla v dětském oddělení, ale tím nechci říct, že to je vyloženě dětský komiks, ale prostě tím, že ti hrdinové jsou mladší, tak asi kvůli tomu to bylo katalogizováno jako dětský komiks. Rozhodně se ale nemusíte stydět ho číst i jako, řekněme, starší a pokročilejší. Kresba Emily Knoxové je taková stylizovaná, ale postavy poznáme, kdo je kdo. Líbí se mi vlastně ta třetí autorka, Jordi Belairová, se v tomto případě starala o coloring. A ty části, které kreslil Jeff, tak to jsou takové jenom kratičké přechody, řekněme, ze života právě té nalezené superhrdinky. No, a co se dá dělat s mrtvolou někoho se speciálními schopnostmi, tak to právě zjistíte v komiksu Plutona, což je tedy právě jméno té nalezené majitelky této ruky. Takže za mě jo, dobrý. No a na úplný závěr, nic jiného to nemohlo být, než Spy Family 2. Je to tak, hned jak to vyšlo, tak jsem to nemohla sehnat, takže asi o týden 10 dnů později po vydání jsem si tady v knihkupectví pořídila druhý díl této manga série. Jejíž první díl mě strašně moc bavil, a tak jsem trošku, přiznám se, zklamaná z té dvojky. Ona není špatná. Pokračuje tam příběh tedy této zvláštní rodiny, ve které hlavní postavou je právě špion, proto spy, family, protože špion si musí vymyslet nějakou rodinu kvůli určité misi. Tato dívka má telepatické schopnosti, no a adoptivní matka je tajná nájemná vražetkyně. No prostě je to velká sranda, když se tato partička sejde v jednom obýváku, o kuchyni, jídelně. Potíž je v tom, že ten první díl byl tak dobrý, že ten druhý prostě už těch kvalit a toho vtipu nedosahuje. A paradoxně pro mě úplně nejzajímavější kapitola byla ta úplně poslední, ve které je tedy zhrnutý děj té první knížky a je tam jedno zvláštní dobrodružství, které se odehrává v zoo. A to byla prostě zase, to mělo tu šťávu toho prvního dílu, jinak je to vlastně spíš o tom, jak ta dívka začíná chodit tedy do té školy. A těch, řekněme, vypjatých vtipných situací tam prostě už tolik není, jako bylo v tom prvním díle. Nicméně strašně se těším na pokračování, určitě si ho zase koupím. A to je vlastně všechno. Takže to bylo mých 6 komiksů v dalším komiksovém díle. Znova jsem začala číst nějaké normální knížky a zase, že se mi daří dočítat občas něco, takže předpokládám, že se ještě do konce roku dočkáte jednoho, minimálně jednoho videa ohledně knížek, a to i přesto, že jsem si snížila svůj Goodreads challenge, prostě letošní rok je velká krize. Velký špatný? Ani bych neřekla. Každopádně děkuji, pokud jste to video dokoukali až sem, nezapomeňte dát like, odběr, však už to znáte, a budu se těšit u příštího videa, no prostě se mějte hezky. Čau.